Lidé říkají, že nemovitosti jsou hlavně o lokalitě a já jim musím dát za pravdu. Je to totiž daleko důležitější než cena nemovitosti. Když totiž kupujete nemovitost jenom podle ceny, tak se dobrovolně připravujete o perfektní lokalitu. Připravujete se o populární kavárny a restaurace v okolí. Připravujete se taky o kompletní občanskou vybavenost a perfektní dopravní dostupnost z centra i do centra města. V poslední době se připravujete možná taky o velice častý fotbalový zážitek. A velká šance pro Bořila, je to gól! Slavia srovnává Krok na 1-1! No a podle mě se dobrovolně připravujete o tento krásný park s vlastní vinicí, viničním altánem, který je snad nejhezčím parkem v Praze. No ale hlavně připravujete se o tento balkon ve třetím patře s tímto krásným výhledem. Uvodli jste správně. Dneska jsem vás vzal na desítku do Vršovic, do populární lokality, kde vše, co potřebujete ke spokojenému životu, máte prakticky na dosah ruky. Ačkoliv tento byt o velikosti 55 metrů čtverečních není ještě po rekonstrukci, tak díky svým dispozicím a hlavně lokalitě, ve které se nachází, má obrovský potenciál. Pokud jste ti, kteří nechtějí ve svém životě dělat kompromisy, není nic jednoduššího, než mi zavolat a rád vám tento byt ukážu na osobní prohlídce. Moje jméno je Martin Tesárek a budu se na vás těšit.